Jo, tak jo. Tady je jeden. Dřív jsem pracoval v továrně na prostěradla, ale továrna se složila. Ježiši, další jízdenka do země nudy. No jo, Cimbelína se nudí. Asi bychom měli mluvit o něčem zajímavějším, třeba o jejich narozeninách. Musíš se hrozně těšit. Pověz, princezno, co pak je tvoje největší přání? Tati, vždyť jsem ti říkala, co chci. Nějaké rozumné přání. Zapomeň na to. Stejně na tom nezáleží. Tak nezáleží, jo? Poslyš, Cimbelíno, tahle rodina žije podle jistých pravidel. Až vyrosteš... Oceňuju důležitost těchto pravidel, fajn. Cokoliv. Ty jsi šéf. Cimbelíno, jak přesvědčit kluka, aby tě vzal tancovat? Co? Chci říct, ve škole je jeden kluk ve tvé třídě a já bych... Chceš, aby si s tebou vyšel? Jo, v sobotu na Magnoliový bál. Proč mě s tím, prosím tě, otravuješ? Koho to zajímá? Já... No, jsi moje starší sestra. Ty vždycky... My vždycky... Ach, sakra, nemusíš být tak mrzutá. Děje se snad něco... Hele, tak co se děje? Tady u nás? Nic. Chováš se vážně divně. No tak, pojď si promluvit. My sestry máme táhnout za jeden pro vás. Jak to říkala mamka? Jo, ale mamka s náma teď tak úplně za jeden pro vás netáhne. Není to tak? Cimbelíno. Podívej, věci se mění. Jsem skoro dospělá. Běž a užij si svůj čas s rodinou. Mě zajímají jiné věci. Pojďte jíst. Intersonic uvádí. Kouzelná křídla. Takže třídu. To bylo jen pár prvků, které dělají náš svět tak okouzlujícím. Což nás přivádí k něčemu opravdu fascinujícímu. Zinek. Protonové číslo 30 v periodické tabulce prvků. Zinek má 6x víc elektronů než bor zde.
Ještě pro zajímavost, nic se nemůže srovnávat se Seaborgiem. Opakuji. Zinek má 6x víc elektronů než Bohr. A pro zajímavost, nic se nemůže srovnávat se Seaborgiem. Ano, i se svou nic neříkající značkou a směšným jménem se Seaborgium pyšní dokonce celými 106 elektrony. To je jen pár prvků, které dělají náš svět tak okouzlujícím. Dobře, třído, začněte s pokusy. Cimbelino? Hej, Cimbelino! Začínáme dělat pokusy. Promiňte, jsem dneska nějak mimo. Jo, není pochyb, že ta mladá dáma sníla o mě. Ne, pokud má slabost pro vodník. Moc vtipný. Ty máš? Protože mám doma zelený obleček. Promiň, to mě nezajímá. Teda, princezno, ty čteš pohádky? Měla by se stydět. A už máš průšvih. Mademoiselle Jasmine, to nevypadá jako učebnice chemie. Pane Delerio. Páni, nová holka. Tohle je Lina, studentka na výměném pobytu. Nebude to trvat dlouho a budu jenom jej. Jasně, Dylane, jakože existují vodníci. Lina, nezbývá, než zapsat její číslo do mé MCK. Do čeho? MCK. Malá černá knížka. Mám všechny svoje zlatíčka v MCK. Hej, moje! MCK, jo? Dylane, ty jsi nebyl venku ani s jednou z těch holek v té knížce. Tak tedy, zpět do práce. Poslyšte, lidi, máte všichni ty rovnice? Jo. Jo, tady. Promiň, zapomněla jsem. Cimbelino, chci z toho předmětu dostat jedničku. Ale prosím tě, vždyť je to jen jeden úkol. Chováš se, jako by to byla katastrofa. Hej! Cítíš tu chemii? Promiň. Briana, Cimbelina, mladší sestra. Ano. Hele, tak mě napadlo, ty jdeš na Magnoliový bal? Jo, to je ono. Jednou tu chemii musela pocítit. Cože? Její radar začal přijímat mé vlny lásky. Promiň? Promiň, ale ptala ses mě na něco, Briano? Ne, na nic, zapomeň na to. Vidíš, Chloe, z čeho jsi byla tak nervózní? Dokončili jsme to. Ne, úplně díky tvému odpočívání. Později. Cimbelino, hej, počkej. Někdy si i já musím vzít do školy knížku, abych přežila chemii. Ale pokud se s tím nepopereš, propadneš. Ach, právě jsem vyslechla jednu přednášku, ušetři mě druhé. Co se s tebou děje? Už nějaký čas se zdáš jiná. Hádám, že někteří lidé vyspějí, jiní ne. Sorry, musím letět. Cimbelina se s ní zná? Jak by se s ní mohla znát, je nová. Děje se s ní něco zvláštního. Co potřebuje, je schůzka na Magnoliovém bálu. A já znám toho pravého. Ahoj, lidi. Ahoj. Možná, kdyby se soustředil jen na jednu dívku, třeba by tě začala brát vážně, víš? To je kruté. Ty to nechápeš? Nebylo by fér nepodělit se. Myslím, když si muž tak neodolatelným kouzlem, jako je tady Dil. Hej, má tam hřeben a smutná na vlasy, moje MCK. Vrať se, ty prašivej tučňáku. To je pan neodolatelné kouzlo.
Jak ruce si, ha? Vylez ven, ty blbej ptáku! Víš co, když tak přemýšlím, klidně si ten batoh nech. Žádná z těch holek mi stejně nezavolá. Ztratil jsi, co? Lino, kde se tu... Určitě nechceš ztratit svou MČK. Můj batoh! Jak si ho? Už bych měl jít. Jdu pozdě na hodinu vaření, jo? Ale no tak, chci se s tebou o něco podělit. Já... Už bych se měl radši vrátit. Víš, právě jsme probrali chlebíčky. Nejsi snad nervózní, nebo ano? Ne. Každou chvíli sleduju divný holky po lese. To jsem si myslela. Tak pojď za mnou, protože mám něco mnohem zajímavějšího, než je vaření. Slyšíš to? Jo. Líbí se ti to? Jo. Ale odkud to jde? Bude mi potěšením ti to ukázat, Dylane. Pěkné. Hej, dámy, právě jsem se potkala s DJem. Playlist už se chystá. To je super, Bunny Boo. A občerstvení už je na místě. Úžasné, Cool Cat. Kde je Cymbelina? Myslela jsem, že bude tady. Jo, vykašlala se na nás. Ale její otec ten bál platí. Ona je hlavní organizátorka. Nemůže na to kašlat. Něco se muselo stát. Tohle se jí nepodobá. Já už ani nevím, co se jí vlastně podobá. Řekla bych, že se musela dostat do průšvihu. Cože? Jenom Krýdek zlato. Cymbelina ne. Ona je ta nejpohodovější ze všech, co znám. No, už ne. Něco se děje a já chci zjistit, co to je. No tak holky, pojďme k ním domů a hned si s ní promluvit. Hlupý nápad. Víš, jak přísný je její otec. Nikdo ještě v Devlinovic domě nebyl. Měli bychom jí zavolat. Vždyť to pořád zkoušíme. Ale nezvedá nám mobil. Chloe má pravdu. Myslím, že je to vážné. Nejlepší část večera, co? Briano! Někam jdeš? Co to děláš? Plížíš se kolem dokola. Já nejsem ta, co se plíží. Tak kam teda jdeš? To není tvoje věc. A odkdy to není moje věc, co? Říkáme si přece všechno. Říká kdo? Fajn. Tak se zeptám taťky, kam jdeš. Jsem si jistá, že máš povolení zmizet takhle po večerce. A taky, že ví o tvém předčasném dárku k narozeninám. Tohle udělej a můžeš zapomenout, že jsi měla sestru. Au, vždyť to bolí. Tak promiň, já jen, je to tajemství. A nechci, aby to taťka věděl. Vždycky jsme dokázali udržet tajemství. Neřekneš mu to, že ne? Víš, my sestry musíme táhnout za jeden pro vás. Vzpomínáš? Ale, a proč bych nemohla jít s tebou? Možná, když slíbíš, že to neřekneš tátovi. Je to skvělé. Už se nemůžu dočkat. Vážně? A co je to? Chceš mi říct, že... Říkám, mají rádi soukromí. Nikdo není doma, půjdeme. Jo, musím dokončit esej o historii vymahatelnosti práva. Haló? Briano, ahoj, tady Jasmin. A Saša a Jade a Chloe. Je Cymbelina doma? Nejsem tady, zbav se jich. Ne, není tady. Můžem dál a promluvit si? Se mnou? O Cymbelíně. Co je s Cymbelínou? Nenecháš nás jít dál? Promiň, nejde to. Táta zakázal návštěvy, dokud nenapíšu úkol.
kdykoliv. Tak nás pusť dál a my si promluvíme s ním. Chloe, to je vlezlé. Ne! Víte, on tady taky není. Musím jít, úkoly, ahoj! Princezny, jeli jsme sem takovou dálku, abychom vzali tohle jako odpověď? Myslím, že ne, zlato. Pojď mě podržet. Počkej přece, nemůžem se tam vloupat. Proč ne? Neříkala jsi, když je přítel v nouzi? Co když ten přítel v nouzi potřebuje jen soukromí? Tak počkáme, až ji potkáme ve škole. Mám z toho divný pocit. Už jsi měla tolik divných pocitů, ze kterých nakonec nic nebylo. Saša má pravdu. Nevloupám se někam jen kvůli špatnému pocitu. Jen chceme pomoct. Chceš jen strkat nos do věcí, do kterých ti nic není. Fajn, nemusíte tam chodit. Bylo by moc drzé po vás chtít, abyste tu počkali? Tohle je napomáhání trestnému činu. Dobře, dobře, počkáme. Tak, otázka je, jak se teď dostanu dolů? Prosím, pojď dál. Ale jdete tam na vlastní pěst, holky. Vy jste ale super kamarádky. Měli bychom držet při sobě. My můžeme držet při sobě i v autě. Jdeme. Páni, koukni na to. Je to překrásné. Až budu venku ze školy, postavím si přesně takový dům. Teda kromě zahradního trpaslíka uprostřed chodníku. Koukneme se, jestli nejsou vzadu. Tvoje rodina. Temnota se plaví zpět do lesa. Svobodná země a její dobří lidé budou v nebezpečí. Ano. Ano, já vím. Slyšela jsi to? Nesmí vědět, že vy dvě jste tu. Ale my tady jsme. A neodejdeme, dokud nám neřekneš, co je s Cimbelínou. Tak to vyklop, nebo napochodujeme za tvým taťkou a zeptáme se. Šš, to byste neudělali. Zkus to. Vždyť o nic nejde. A co je tohle? Stůjte, nechoďte nahoru. Je čas dostat vás, slídivé holky, co nejdál. Nepoznáte, když nejste vítány? To se vám nedostává do vtipu, he? Běžte, pryč s váma, táhněte! Co by si jeden pomyslel, kdyby tady chytil takové nečarodějné lidi jako vy? No a máme tady myšlenku hodnou k zamyšlení. Jak by to vypadalo v moderním světě, když by jednoho krásného dne byli ti malí lidičkové vytržení ze svého spánku, aby zjistili, kdo vlastně ovládá tento svět? To je tajemství, říkám vám, tajemství, jo! Startujte! Honí nás trpaslík! Tak dělej něco! Nebojíte se přelézt seď, ale leknete se takovýho malýho trpaslíka, jako jsem já! Zůstal tady po vás jenom strach! Doufám, že už se tady vy dvě nikdy v životě neukážete!
Miláčku. Ano, Lino má paní. M-A-P-A-N-I. Má paní. Co pro vás mohu udělat? V-A-S. Vás. Řekněte cokoliv. C-O-K-O-L. Stačí. Zkus si to zapamatovat. Už naposled, jsi můj sluha, protože jsi pod vlivem kouzla, ne můj hláskovací sluha. Omlouvám se. O-M-L-O. Ještě jedno písmeno a je z tebe prach. Promiň. Pamatuješ si své instrukce? To budu navždy. Počítám s tebou. A teď běž! Jsem jen tvůj pokorný sluha. Proč to nevzdáš, Chloe? Apríla bylo před 2 týdny. Máš zpoždění. Přísahám... Na své nové boty. Mimochodem, jsou opravdu stylové. Díky. Jsou z výprodeje. Pěkné. Viděli jsme Cimberínu odletět v paprsku bílého světla. Nemluvě o tom pidi mužíkovi, co nás honil po zahradě. Vypadal jako zahradní trpaslík. A to dost naštvaný. Jak ten, o kterého jsem zakopla. Možná to byl sluha. Dobře, ale co Cimberína? Myslím, ta holka, které narostly křídla. Yes. Asi bys měla přestat číst ty knížky o vílách. Obě byste potřebovali víc spánku. My půjdeme na lov, my půjdeme na lov. Chytíme lišku, do bedny dáme a pak ji necháme jít. Zdravím, mé dámy. Mé co? Hele, kde jsi k čertu byl? Včera jsme měl pomáhat s věšením světel na bál. A co na tom záleží? Byl jsem tady, tam, prostě všude. Daleko a blízko. Měl jsem moc důležitou schůzku. Velmi důležitou. Tududu. Co to do něj kruci vyjelo? Vypadá tak šťastně. Podivně šťastně. Podezřele šťastně. Opravdu šťastně. Tak jo. Ahoj později. Máme ještě spoustu zdobení. Jo, jasně. Oni nám to nevěří. No jasně, že nevěří. Taky bych nevěřila. Hele! Tam je Briana. Pojď. Všude tě hledáme. Vážně? Pověz nám, kruci, co se to tu u všech víle děje. Tvoje sestra umí létat. Tak co? Povíš nám konečně, co se to děje? Já nemůžu. Právě teď musím někam jít. Ne, dokud nám neřekneš, co jsme to včera viděli. Já nemůžu. Proč? Kam zase odcházíš? Mám se s někým setkat. Je to soukromé. Co? Jako rande nebo tak? Tak něco. Jo, hádám, že je to rande. Tak vidíte, nemůžu sebou vzít kámošky. A s kým to žhavé rande vůbec máš? No tak povídej, kdo je ten šťastný? Známe ho? Aha, vážně? A kdo je to? No tak. Tak dobře. Je to Dylan. Dylan? Šš. No, jo. Požádal mě o setkání. Kde? V šeptající jámě. V šeptající jámě? Na tom místě je něco divného. Půjdeme tam s tebou. Ale, dobře. Dylan nesnáší lesy. Proč se s tebou chce potkat tady? No, doufala jsem, že si to rozmyslel a chce se mnou jít na magnoliový bál. Možná se snaží být romantický. Naše ptající jámě ale není nic romantického. Petrny. Moje nové boty jsou
jsem zničená. Nemuseli jste se mnou chodit. Briano, slib mi prosím, že už nikdy nepůjdeš sama na rande do lesa. Není to dobrý nápad, víš? Dylan je neškodný, ale stejně, na co jsi myslela? Jak tomhle nováček? Nemyslela. Psst. Počkejte, slyšíte to taky? Nakonec jsem došel toho cíle svého. Po všem tom toužení, hledání, snažení, čekání, prahnutí, protože láska, jen sama láska... Vždyť je to Dylan! Ticho! Něco se s ním nejspíš děje. Myslíte, že má vzteklinu? Nevím, všechno je možné. Zvlášť po tom, co jsme viděli včera. Ty počkej tady. My s ním napřed promluvíme. No tak jo. Protože je to láska. Co se děje, můj pane Tamce? Sama láska. A? Pro vás, má zlatíčka. Dylane, nevloupal ses do chemických zásob pana Delaria? Dylane, vrať se! Kam šel? O, podívejme se, kdo nám ruší párty. Samozřejmě nesmíme zapomenout na našeho čestného hosta. Jen pojď, princezno. Ahoj. Cimbelina? Co tady děláš? Co se to tu děje? O, to brzo zjistíte. Věřte mi, že to zjistíte. Dobře, všichni tancovat. Myslíš, že se naštvali, že jsme nevěřili té historce? To není omluva. Kamarádi mají držet při sobě. Nezáleží na tom, že spolu nesouhlasí. To je divné, že se neukázali. My o vlku a blk... Ahoj, andílci. Krásné princezny. Co se to tady děje? Ty snad mluvíš se mnou? Holky, proč jste nám nezavolali zpět? Jak to, že jste nepřišli na výbor pro bán? Myslím, že jsme měli na starost zajímavější věci než charitativní činnost. Tak jo, o co tady krucí jde? Proč jste takhle oblečené? Dneska večer jdeme na maškarní párty. Co to tu plácáš? Dneska je přece Magnoliový bál, takže máme být tam. To je mi vás líto. Zní to jako pěkná nuda. Já říkám, pojďte s námi na párty, ale... Nejste jaksi pozvané. Ale vy máte být v 9 na Magnoliovém bále, pamatuješ? Oh, naše párty začíná v 9. Je to snad zločin? Nechceš tím snad říct, že zmeškáte bál? Vy dvě jste asi trochu zpomalené, že? Tak to teda jsou. Cimbelino, ty seš vedoucí výboru. Tvůj otec ten bál financuje. Nevěřím, že ses na to vykašlala. Víc se snaž uvěřit. Ha? Tak pojďte, dámy. Mimochodem, nevíte čirou náhodou, kde je Briana, co? Briana? Ne. Potřebujeme vážně nutně vědět, kde je. Vážně?
A my zase potřebujeme vědět, kam šly naše kamarádky Jasmin a Chloe. Co se to stalo s naším přátelstvím navždy? Ta nová holka s nimi něco provedla. Kdo jsem dal toho příšerného trpaslíka? Co se stalo? Já... Tvoje sestra tě tu hledala. A kde je? Odešla. Ty se před ní schováváš? Ano, ano. Je to hrozné. Řekni nám, o co jde? To nemůžu říct. A proč pak ne? Když vám to řeknu, ztratím svou sestru. A to bych nesnesla. Už jsem ztratila matku. Tak bych si ji tu přála. Co se vlastně stalo tvojí mámě? Popravdě sama nevím. Nikdo to neví. Před 10 lety, když měla cymbelína na rozky, nás mamka vzala nakupovat. Dala nám naše kouzelné náramky. Tady. Kouzelné přívěsky, jeden za každého člena naší rodiny. Aby znázorňovali silné pouto mezi námi. Tak dlouho, dokud budeme spolu. Honem, děvčata! Vezměte si tohle, to vás ochrání. Musím zpět do té doby, ale vy si pamatujte. Buďte statečné, držte se při sobě a nikdy se neopusťte, slyšíte? Nikdy se neopusťte a budete v bezpečí. Miluju vás! Poté bouře polevila. Ale máma byla pryč. Už jsme ji neviděli. Tak promiň, neměla jsem se ptát. To opravdu není naše věc. To je v pohodě. Nikdy jsem o tom nemluvila. Ale teď, když jsem vám to řekla, je mi líp. No, na to jsou přátelé. Je ještě něco, co bys nám chtěla říct? Třeba proč se tvá sestra chová jako šílenec? Dobře. Ale musíte mi slíbit, že to nikomu neřeknete. Můj taťka nechce, aby se tahle věc o nás šířila mezi lidi zvenčí. Jak zvenčí? Lidi jiné, než jsme my. A? Tak dobře, pojďte se mnou. Náš svět si může vybrat, jestli a kdy má být odhalen. No a s tímhle je volba na vás. Vemte si je, ale nesmíte to prozradit. Táta by mě vyhodil z domu. Take
Proč se prostě nezařadíte mezi obyčejné lidi? Žijeme o samotě a pomáháme lidem a přírodě. Tak to víly prostě dělají. Táta je králem čarovného světa. Dohlíží na přírodu a podporuje dobré věci. Třeba magnoliový bál. Přesně tak. Takže Jas a Chloe říkali pravdu, že má Cymbelína křídla? Ano. Víly dostávají křídla a magické schopnosti v 18. A nenarostou ti, pokud nejsi dobrá. Cymbelína prosila tátu, aby jí dal křídla dřív, ale on odmítnul. Nevím, jak k ním přišla, ale kdyby to zjistil, tak by zešílel. Musím prostě zjistit, kam v noci chodí. Určitě to s tím má něco společného. Škoda, že tam létá, jinak bychom ji mohli sledovat. Ale vaše kamarádky neumí létat. Budeme sledovat Jasmin a Chloe na party. Ale dneska je přece bál. Tohle je mnohem důležitější. Přítel v nouzi. Nejlepší chvíle večera, co? Cymbelíno! Dneska nepůjdeš se mnou? Já... A co magnoliový bál? Ale no tak. Ubohý charitativní ples na záchranu stromů? To je tátova starost, ne má. Já mám v plánu něco mnohem lepšího. To nebudeš chtít zmeškat. A prozradím ti svoje tajemství. To je tak neuvěřitelné. Páni, super. Skočím si obléct teplý svetr. Jasně. Připrav se, že si konečně užiješ trochu zábavy. Sašo, ona nejde. Už je 8:30. Možná bychom měli jít k Jasmin nebo Chloe a sledovat je sami. Oni už ale nejspíš šli. Zmeškali jsme příležitost. Rychle. Nemohla jsem se jí zbavit. Brianu, máme strach, že Chloe a Jasmin už nebudou domů. Nebojte se. Myslím, že už vím, kam jsou. No jo, promiňte, holky, asi jsem udělala chybu. Nejspíš jsem měla nakonec jít s Cymbelínou. Slyšíte? Hudba a tady? Co je tohle za místo? Vypadá to jako čarovné doupě. Pojďme to zkontrolovat. Oh,
Nebojte se, to může zranit jen temné víly. Dala mi to kdysi dávno máma. Umožní ti to vidět stejně jako s těmi brýlemi. Mohlo by vás to zmást, kdybyste neviděli vílý svět jako já. Jdeme? Pro vás oznámení. To je Lina. Přátelé, brzy dokončím práci, kterou jsem začala před dlouhými 10 lety. Víly dlouhou dobu sloužili světu. Teď, díky mně, svět bude sloužit jen nám. Už budu mít i Brianu. A potom mi bude vydán na milost samotný velký bílý král. Divně. Musíme tě odsud dostat. Ne, musím pomoct své sestře. Pomůžeme jí nějak jim. Jasmin, koukni na mě. Prober se z toho. Probrat z čeho? Počkej, rychle. Chyťte se, uděláme kolem nich kruh. Cože? Rychle, prostě to udělejte. Tohle proti kouzlu mě naučila máma. Nechte nás na pokoj. Co to je? Kolo Mínský? Proč už nevyrosteš, Sašo? Matičko, jak můžeš tohle říct? Snadno. Nikdy tě neměla ráda. Nejseš dost cool, aby se s náma kamarádila. Řekla bych, že to nefunguje, Brianu. Vaše kamarádky tam někde jsou. To nejsou oni, kdo říká tyhle věci. Buďte statečné. Vydržte to. Neposlouchej ji, cool cat. Je to přece prvačka. Zlato, ty jsi mi řekla cool cat. No jasně, že ano. Jsi moje nejlepší kámoška. Kašli na ty hloupé ubožačky. Ukaž, jak se z toho dostat, kůlka. Jade, ne! Holky, utečte, nebo vás taky očarují. Jdeme tancovat. Dejte jí pokoj. Ano, já věděla, že přijdeš. Vítej na mé party.
chtěla bys mít taky ta křídla? Jediné, co musíš, je požádat. A pak je můžeš mít hned. No tak, Briano, budeš umět to, co my, létat! Briano, nedělej to! Podej mi ruku, Briano. Poleď se mnou. Omlouvám se za děvčata. Nemívají takové spoždění. Však se objeví. Nože, jsi na řadě. Dobrý večer. Je mi potěšení. Nemůžeš zadržet šikovnou holku. To bych nedělala. Cymbelino, ukaž tatínkovi, co ti Lina dala. Cymbelino? Křídla? Vážně si jí dala křídla? No přece každá víla chce křídla. Ha! Ale ona... Ano, přidala se ke mně. A tím oslabila tvé síly. A... O Brianu se už nebudu muset starat. Co jsi udělala mojí dceři? No, zbavila jsem se jí. Jste v pořádku? Co se stalo? Asi na nás nechala spadnout celé doupě. Odtud se už nikdy nevyhrabem. Žádný signál. Bunny Boo, co budeme dělat? Já nevím, Cool Cat. Všichni přátelé jsou začarovaní a ani volat o pomoc nejde. Jsme v pasti. Co je to? To já nevím. Haló! Holky, jste to vy tam dole? Co se to tam děje? Slyšíte mě? Alfie? A koho bys čekala? Fina McCoola? Nebo snad mého bratrance Chauda Barryho, co? Nerad jsem vás klamal, ale jsem to já. Teď se držte dál. Ten příšerný zahradní trpaslík. Takže příšerný zahradní trpaslík? Rád bych vám připomněl, dívky, že díky tomu příšernému zahradnímu trpaslíkovi jste tady nahoře a netrčíte dole v té hrozné díře. Bože, trpasličí národ. Hustý. Co se stalo s mojí sestrou a s Chloe a Jasmin? Obávám se, že je vzali někam pryč, Briano.
Říkali, že jdou na další párty. Ten bál. Jdou po mém tátovi. Alfie, nedostaneme se tam včas. Jdem si. Myslela jsi, že sebou nemám dopravní prostředky? Páni! Haló, dámy, ukončete teď všechny vaše debaty. No tak, pohyb. Pojď, Joši, pojďte, jdeme! Joši, jdeme, jdeme! Jo! Čarodějnice. Děvčata se chtějí pobavit. Mluv jasněji. Dobrá, tak chci tebe. Pryč z cesty a království Víl je moje. Nikdy. Oh, nebuď nudný. Nemůžeš mi stát v cestě o nic víc než tvoje žena. Moje žena? Došlo ti to. Je to 10 let. Myslíš si, že ta bouře přišla od někud? Tvůj manžel vyloučil, ten muž musí prostě zmizet. Ale nejdřív je na řadě jeho rodina. Ty první! Stálo mě to všechno. Vyčerpala jsem magické síly. Moje osobní bouře utichla a dalších 10 let jsem strávila obnovováním své síly. Tadá! A teď jsem tu. A díky tvým dcerám dokonce silnější než ty. To teprve uvidíme. Cimbelino! Tatínku! Je mi to tak strašně líto. O můj bože, strašidelný. Co se to děje? A teď si na řadě ty. Smrtelníků tě oslabila. Teď zpět do prachu, kam patříš. Cimbelino. Ty zlá, proradná čarodějka. Jo, to jsem já. A teď dej všem s Bohem, protože je čas připojit se ke své ženě!
Zjistila jsem, že zpropadla z chemie. A pane bože, s bohem můj snestát se lékařkou. Nedostanu se na vysokou, mám úplně zničený život. Medicína v háji, budu zase pracovat ve fast foodu, bez důchodového pojištění. Já ubože. Konečně. Hotovo. Cimbelino, vzbuď se, prosím, vzbuď se. Vážně změnila ve strom? Je to silné kouzlo, ale existuje protikouzlo. Vzpomínáš? Ukazovala nám ho. Buďte statečné. Držte vždy při sobě. Nikdy se neopusťte a budete v bezpečí. Výborně, moje holčičky. Thank you.
nesnáším hromadné objímání. Už je po všem, Lin. Tak to teda těžko. Tati. Bez své odporné rodiny nejsi vůbec nic. Lino? Radši na to ani nemysli. Tak jo, teď už jsme hotové? Už jste v bezpečí. Pokud jde o vás, moje rodina je vám velmi zavázána, milé dámy. Rádi jsme pomohli, pane. Ale bohužel vám musím odejmout výlí vidění navždy. Já věděla, že tohle řekne. Ať je kouzlo zapomnění. Tanečním stroji. Ale to neznamená, že bych si s tebou nemohl zatancovat, Briano. Se mnou? Ty mě žádáš o tanec. Takže už je bezpečné tancovat? Ano, teď už je to rozhodně bezpečné. Proč máme Jas a já na sobě křídla? Mám divný pocit, že nám něco uteklo. Chloe, tentokrát je tvůj divný pocit správný. Všechno vám vysvětlíme. Ale nevím jistě, zda nám budete věřit. Myslíš, že tomu budeme věřit my? Nebo se to bude zdát jako sen? No, mám pocit, že já budu věřit. Au! Proč tu je ten příšerný zahradní trpaslík? Tak příšerný zahradní trpaslík, jo? A promiň, Alfie, beru zpět. Beru zpět. V českém znění hráli Ivana Vaňková, Jana Štvrtecká, Zuzana Ščerbová, Erika Kubálková, Dana Pešková, David Kaloč, Tomáš Sagher, Jan Grigar, Martin Sláma a další. České znění připravili překlad Zlata Částková, dialogy Monika Macků, produkce Petra Brančová, zvuk Petr Šišovič, režie Jiří Balcárek. V roce 2008 vyrobilo G Studio Brno.